Já se oheluju sama, protože já potřebuju, já mám challenge, musím vyplitvat ty. Dobře. Já mám kooperaci, takže jdu nahoru tam. Já jsem mu dal stun. Já snad zase nestihl sundat. A já jsem se vyviglal. Dobrý. Já musím to dodělat, tak jsem. Tak pojďme zde. Je u mě! Jak mě našel? Nemáš paletu. Pardon. To je blboun. A tady v tom kočáru za náma, tak tam někdo sedí. Posílej ti gaga. Už dostal ode mě pod třetí paletou. Já ne, že bych ti to chtěl vyvracet, ale ty vždycky rozdáváš palety a stuny a nikdo to nevidí. Já...